Hledáte hezký a útulný byt v osobním vlastnictví Boskovicích? Jeden jsem pro vás našla. Nachází se přímo u centra města. Dispozičně je rozdělen jako 2 plus 1, ale jednoduchou příčkou ho snadno předěláte na 3 plus 1. A kdo jsem já? Jmenuji se Hana Ožvoldíková a už 13 let pomáhám lidem hledat to nejlepší bydlení a vhodné investice. Pojďme nyní společně nahlédnout do tohoto krásného bytu. Nachází se ve 4. patře zděného domu. Toto patro je poslední. Nemusíte se tedy bát, že by vám někdo dupal nad hlavou. Budete zde mít úžasný klid. Právě se nacházíme na chodbě. Povšimněte si hezkého lina na podlaze. A lino se také nachází i v dalších částech bytu. Nestudí, snadno se udržuje a navíc je vkusné. Nyní už pomalu přesouváme do příjemného obývacího pokoje, kde se nachází také postel, kterou můžete oddělit příčkou a vytvořit tak úplné soukromí. Z obývacího pokoje vede vstup na balkon. Z něj je krásný výhled do okolí. V létě si se můžete umístit židličky, stolek a posnídat nebo povečeřet na čerstvém vzduchu. Teď jsme se přemístili do útulné kuchyně, kde si budete s chutí chystat různé dobroty. Další pokoj, který bych vám ráda ukázala, může sloužit dětem, návštěvám nebo jako pracovna. Záleží pouze na vás. Na podlaze je jako v jediné místnosti v bytě koberec. Poslední místností, do které nahlédneme, je koupelna. Pokud vezmeme v potaz rozlohu celého bytu, je příjemně prostorná. Jistě vás potěší, že nedávno prošla celkovou rekonstrukcí. Sprchu si zde užijete z brusu novém a moderním sprchovém koutu. Byt má vlastní topení a ohřev vody zajišťuje boiler. Za zmínku určitě také stojí praktická plastová okna, která jsou v celém bytě. Okolí bytu najdete veškerou občanskou vybavenost. Získal si vás tento krásný byt? Dejte mi vědět. Moc ráda vám ho ukážu osobně a zodpovím všechny vaše otázky. Hana Ožvoldíková. Chtěl bych doporučit tady Hanku, která mě... Prodával jsem chalupu 3 roky, jo. Pak jsem ty realitě řekl dost a dal jsem to tady Hance, kterou jsem potkal. No a měli jsme to za 2 měsíce prodané. To je ono tady, jo. Takže doporučuji Hanku. Zdar, Karel.